No už je konec, ne? Jsme prohráli... To je 1-1. A když prohráme 2, tak nastoupí Martin a skračujeme to, no. Nebo ty nastoupíš. Jo. Kdyby dali to modrýho. No. Černýho já nebudu. No, to je jasný. No já tě nastoupím a skračujeme to. Okej. To je na tomu folie. No, jo. Super. Jenom dvě, jo, a pak noha, jo. Jenom dvě a noha. Drž si tu ruku jednou hlavy, no. Máme 10 sekund, jo? No, musíme nasazovat, takže nasadím tebe a uvidíme. Aha, uvidíme.